A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Daniela Peštová. Daniela Peštová, jedna z našich hvězdných modelek, jedna z modelek zakladatelek hvězdní kariéry několika českých modelek, tak jste asi tak tři, co udělali takovou kariéru, ne? Modelka, zakladatelka, to jsem no, ještě neslyšela. Modelka, zakladatelka, takže... no, ale jste tak tři, ne? Je nás víc, je nás no. O trochu víc, no. No, no tak pět, no. Můžu jenom tohleto, ať se toho můžete, zbavím to, co, dřív, než... Co to je? Co já to jsem je? Totiž zjistila, že od té doby, co jsem tady byla naposledy, že tohle to se stává tak jako hodně, hodně let. Se to stalo tak nějak jako zvykem, že hosté nepřichází s prázdnou. Ano, takže... ano, tak je to s ohledem na můj honorář, je to celkem očekávání. Takže tady, prosím, máte... Děkuju moc krát. Tak se na to podíváme, co to je to něco. Tohle to vám posílají dámy z Alzy. Alza je nezisková společnost, kterou já už několik let pracuji. Myslím, že naposledy, když jsem tu byla, tak jsem právě o nich mluvila, takže my spolu stále spolupracujeme. Aha. A je to skvělá parta lidí, která se stará o pacienty s amyotrofickou laterální sklerózou a tohle to vám posílají. Ne, tak to děkuju moc krát, je krásný. A co je tohle to? A tohle to je můj počin, takže tohle to vám posíláme my za mě a za Noily, malou slovenskou firmu, s kterou jsem začala spolupracovat. A jak jste říkal o tom elixíru mládí a tohle to všechno, no, tak jako já jsem tohle tak, je ono. Já ho taky stále hledám a tohle to je zatím prosím to, co vás, jsem našla. Ale já ho nehledám. Já nevím, jak to máte vy, ale já když ráno se probudím a zachovám naprostý klid, naprostý, nic si nepustím, žádný zvuk, jenom se soustředím, tak cítím, jak tloustnu a stárnu. Jenom ležím a úplně to cítím, jak to... Tak potom hodně rychle vstát. Když stanete, tak už ne, je to ale v pohodě. Cítíte jako ten organismus, když má chvíli klidu, tak si malinko stloustne a zestárne a pak zase třeba přes den brzdí. Ale jakmile má chvíli klidu, a tohle je nějaký anti-aging, jak říkám. To jsou oleje. Je to, to vlastně oleje. Jako anti-agingové oleje. A vlastně já zas mám stejnou... stejný názor na tady ten agingový, ještě to roztrh úplně. No tak já to budeme muset trošku vylasy vylepšit krabičky, ne, teda to ne, ale tak my tady dneska jako hosta budeme mít taky plastického chirurga, to je, když by tohle selhalo. Tak potom tam. Já půjdu, ne, já potom jako půjdu... A kdyby selhali dávám. On, tak půjdu brašnářství. Ať mě tu držku někdo přečije už, ale... ne, a tak tohle to, prosím vás, to bude ráno, večer, jo? No, tohle to zrovna jsou masky, pleťové masky, každá dělá něco jiného, anti-aging, čistící, jako je to celá péče, já jsem vám vzala takhle jako takovej ten výběr. Ne, to jste hodná, ale je to for men? No, je to pro všechny. Jo, no jako ne, já, abych... já jsem chtěla, aby to nebylo jenom pro dámy samozřejmě, takže je to... No, abych se nezesměšnil, že jsem v masce, no. Protože já ještě masku neměl nikdy. Ne? Ne, akorát v covidu, jako... Teďko to asi nechcete zkoušet, že? Co? Že bychom to teďko vyzkoušeli. To je černý? To je černý, to je čistící uhlíková maska. Čili já budu nejdřív doma černý? Úplně černý. A potom tam je jednak budete červený, takže jako... Aby mě Ivanka nevyrazila, když se tam takhle... Ona se to dá s váma. Podle mě, jako jakmile jí to ukážete, tak myslím si, že to půjde s váma. Jo, tak to si namažu. Jak dlouho asi to má mít na sobě? Jak kterou? Uhlíková 5 minut stačí, protože potom by to zaschlo tak, že to asi ze sebe nezetrhnete úplně, takže tam bych doporučovala 5 minut stačí. To jsem teď viděl, ten se namaloval jako kostlivec na Halloween a nemůže to smazat. No. Chodí s tím do práce, no tak co má dělat? Jo, jo. Ale 5 minut jenom tak... 5 minut ta uhlíková a ta kávová, ta no. Je tak 10-15 minut a potom ta papriková, v té můžete i spát. V paprice si můžu lehnout. Já jsem si jistá, že v paprice, když si lehnete, tak ráno nebudete, vaše tělo nebude říkat jako žádný jako tloustnu stárnu. Nebo ono nic neříká, to jenom cítí. No tak budete cítit něco úplně jiného, zkuste. A když si dám ráno papriku a nechám si ji celý den? Tak možná to je úplně jako, to potom možná je ten správný přístup. Že bych si dal ráno papriku a večer znova, čili dvakrát tolik papriky 20... a ráno budu úplně našponovaný. 24 hodin papriky. Mladoučkej, budu jak bubínek takovej. No, ale tak to máme tyhle ty tři, to je vlastně ale práce na celý den. To je ten druhý problém, že když se člověk chce sobě věnovat, tak už skoro nic jiného nestihne. No ne, právě, protože ta filozofie téhle značky je stejně jako moje filozofie a říkáme the beauty of less. To znamená, že
čím míň, tím líp. No to já držím se toho, hlavně toho les. Ale já vlastně taky celý svůj život, takže... Jo, při tom vypadáme tak rozdílně, že jo? To je zajímavý, jo? To bude tou paprikou. Jo, vy jste začala dřív s paprikou. Já jsem začala dřív. Ta touha po elixíru mládí je nekonečná, ale ono se to teď zintenzivnilo tím, jak ta medicína díky vědě stoupla, kosmetika, chemie a všechno, tak lidi mají pocit, že jsme tomu jako blíž. Že bychom byli třeba do 90 mladí. Mm-hmm. A pak jako jednoho dne najednou v plné mladosti při vybíjený nebo při basketu. No, ale není to není tak to jako ne, zatím možné. My jsme rádi, že se ráno probudíme, bolí nás jenom 30%, jo, ne 50 no. A tak dále. Já to znám. No, ale tak u modelky je to ještě akcentovanější, že jo, protože tam to stojí právě na té kráse a tak dále. Tak některé ty modelky to pak o to, tak se pojďte na tu Madonu, to není ani modelka, to je zpěvačka, ale ona vždycky tak, jak si akcentovala ten, a ta se podívejte na ty videa, ta je jak smyslu zbavená. Nevím, jestli jste si všimla, influencerky, ty jsou čím dál méně oblečený teď už. Začalo to ranní pozdrav, tam je taková jako polonahá. A teďko už začínají být komplet nahý. Tak, no, nevím, jestli úplně influencerky, ale mě to takhle přišlo u těch zpěvaček, jakoby, že nestačí ten talent, že takhle no. U chlapů to takhle není. Jako když, no, když no, zpívají chlapi, tak nemusí být nahý. Proč musí být ty ženský nahý? Přitom jsou jako výborný zpěvačky. Proč se ještě u toho musí slíkat? No přitom, když si se proti tomu bojovalo, že jo? Že to nemá být ten sex symbol, že jde o tu ženu a její dovednost, anebo nějaký a tak dále. No a teďko se to zvrtlo, když se podíváte, tak polovina těch instagramových nebo na sociálních sítích těch fotografií těch žen, to je taková polonabídka. Jo, vy se koukáte na nějaké sítě, no, to nemám úplně to já samý bez mojem feed. TikTok, TikTok. Tak to jste, o, tak to jste hodně mladistější no. Než já, protože TikTok já jako... No já vím, že to musím říkat, abych jako vypadal mladě, no. TikTok jeden na ten nepřetržitě, to je výhoda, no. Rodlo do všechno, jako je. Tam to je staroba, Instač a no, Facebook, to je pro důchodce, já jdu mladý, jako. Vy tu budete do těch no, 90 takhle, s těm vybíjenou, ale... Ne, já když někoho potkám, hned před ním dělám, že jako jedu. Máte na to grif? Palo má takový grif, ten dělá takhle, jako tím, Palo? Tím prstem, no. Jako. To bychom měli říct, protože manžel tady Daniel je Palo Habera, známý zpěvák a taky můj kolega, nebo jsme se potkali. To je zajímavý, že o vás nikdy nemluvil. Všimla jste si toho? Ne. Nevšimla? Nevšimla, no. A čím to je? Já chvíli nemluvím o Ivance, já to nemůžu vydržet. Tak mám taky něco nařízenýho samozřejmě a tak dále, ale... Máte kvóty, jo. Mám nějaký kvóty a penzu, ale Palo o vás nikdy nemluvil, to je zajímavý. Zeptám se. No to je trošku... No ne, jak si to vysvětlujete? Nijak, já na tím nějak to... Co? Jo. My nemáme kvóty asi, no. Nezaujalo vás to, jakože nemám potřebu... Tak jsem si toho nevšimla, až teď, když jste mi tak nasadil brouka do hlavy, teď mám o čem přemýšlet, že jo? No já jsem chvílema vůbec nebyl schopný ho poslouchat, protože jsem si říkal, proč nemluvíš o Daniele? Tak asi toho měl hodně co říct o sobě, že jo? No ale stejně, tak aspoň těším se domů, nebo takový... Nebo už jsem tu dlouho sám, kde je Danuška, ne, Danielka... Danuška. No neříká to, no. Tak má to tak asi vnitřně, jako nemá jo, to potřebu to sdílet asi. No tak ale on je takovej systematik, že jo? Mm-hmm. Nebo tak na mě působil vždycky. Mm-hmm. Což myslím je jeho přednost v tom kumštu. Protože v kumštu moc systematiků není. Mm. A on je takovej komplexní. Jo, dokáže obojí, no. Jako. No, takový komplex. No tak možná tím to je, že je o to míň pak třeba soustředěný na takový spontánní prožitky, jako. Protože já dělám, co dělám, najednou před sebou vidím i uši. A třeba ne vždycky jako vlídnou, jo, ale... I v uši, no, tak to máte dobrý, no. Jak říkám, my nemáme kvóty, zamyslím se nad tím, možná je nastavím. Ale řekněte mě, vy jste jako modelka musela furt lítat třeba, ne? No, to jo. A jak to máte s lítáním? Čím... Teď už jako moc nemusím. Dřív jsem to brala prostě tak nějak jako... Nevím. Ono se to taky teda od té doby proměnilo, že jo? Tak ono je to jako,
Teď mi to až nepříjemný, já musím říct, jako se mi nechce. No, protože tam je plno opruzu předtím. Tak... No tak teďko už vůbec, jako. Teďko, no. Jako když někam letíte, tak si musíte zjistit milion dalších věcí, které k tomu potřebujete. No. Nedá se to úplně tak jako, no tak... No a pak jsou tam ty všechny obstrukce a donáha a tohle. Mě vždycky vybere ten stroj, stává se vám to tak? Ne, ale viděla jsem teďko paní, kterou fakt jako vzali stranou úplně a udělali... Ne, ale to je strašně zajímavé. Ten stroj, oni říkají, že to je náhodný, že on náhodně řekne tohle prošetřit, jo. Hmm. Nás Ivanou vyberou vždycky, oba dva. Tak možná tam máte nějaký, jako... No to, já myslím, že to je podle ksichtu. My jdeme každý do jiného a píp, píp a už jsme zase oba. No a tam chodí jako evidentní zločinci evident. A dobrý. A evident. Have a nice fly. Nevím, no. Tak a u nás píp, píp a oba. A i v český stroje to dělají. Tam není poznámka, neho, to je ten blbec televize. Ne, taky píp, jako... A pípne vás to někdy? Pípne. Taky jo? Taky na tuhle tu speciální tu, jak pak jezdí tou vatičkou takhle po tašce. No jasně, no. Ale to je tak, to fakt jako, jakmile tam někde dostanete ten puntík nějaký, tak potom vás to dělá na všech letištích. No nás jde Interpol zřejmě. A co to dělají s tou vatičkou, to nevíte? Vím. Jo? Oni sledují výbušniny a tyhle ty věci. Plus ještě myslím jako drogy, oni to nějak jako tam vymetou. Dají to do toho stroje. No to zjistí, jestli vy máte na rukách, že jo, když to držíte ty věci, takže podle mě to je výbušniny a drogy. Si myslím teda. No to já taky si říkám, že to je něco takového, ale v duchu si říkám, jestli to není jenom taková finta. Mm-hmm. Že dělají, že mají něco a nemají nic. Toho mají toho málo na práci, jako jo. No ne, no, protože to je výhodný, on dělá takhle, řekne, já jdu nám, ona řekne, to není, no. Ne, to ne. Ne, no, tak to je jedno. Tak podívejte, vždycky já pozoruju to, co oni tam vidějí, ten bordel v tom kufru. No. Říkám si, jak poznáš ten granát, nebo co, jo. Tak třeba můj kufr, když vidějí, no tak to jako vypadá, že jsou jenom zbraně. Tak naštěstí to asi dělá někdo, kdo má trošku víc jako praxe než vy, takže jako asi, doufejme, že mají nějaké školení trošku hlubší než ta, než no, máte asi vy. No asi jo, no trošku, ale mně to přijde celý takový malinko nedobrý, jako. Ale bála jste se lítat? Bála jsem se lítat. Teďko zrovna nedávno se mi teda stalo, že jsme byli na runway, plná rychlost, už jsme vzlítli a pum najednou zatáhl jako brzdu. Ježíš, mám mě vynesli studenýho. No, jako musím říct, že jako já sama jsem teda měla co dělat, koukám na toho člověka vedle mě a říkám, doufám, že nám to aspoň vysvětlej. Že prostě neudělá jenom ale otočku počkejte. A půjdou znovu, jako. Je škoda, že jsem neseděl vedle, protože kdybyste mě... Zaprvé, já se chytám lidí za ruce v letadle. Já jsem strašně družný. Tam může se kdokoliv, já mu začnu vyprávět dětství, ne? Tak... Já jsem tam strašně sociálně orientovaný, ale měli byste řekat, doufám, že nám to vysvětlí, a bych řekl, co nám to pomůže, když za chvíli to bude zkoušet znova. No to mě teda pomohlo. Teda. Zkoušel to znova, ne? No tak okamžitě, ale oni to vysvětlili. Akorát přistávalo další letadlo, takže on, kdyby to neudělal, tak jako... Ježiš, to tam mají takovýhle bordel. Bylo to asi desetihodinový let, takže jsem jako fakt počítala každou minutu, než jsem vystoupila ty druhý straně. Ježiš, to mají takovýhle bordel, že on si to všim asi já sám. Já nevím ani, jaký to bylo letiště. To bylo někde v Bostonu. Tomu zvěže neřekli. No neřekli. Tam chrápal někdo, a on, fakt? Tady Jarda, hledaj asi. Nebyla to sranda, ale nebyla to sranda, no to pak není. Jsem se nesmála. Pak mě fascinují takový ty lidi, co spějí při tom startu. Všimla jste si? Já jste jsem schopná, jako no. Vy taky usnete při tom? Já usnu ještě dřív, než vlastně vystartujeme a probudím se na druhé straně. Jsem vás, já poslouchám ty motory, jestli jdou na plný výkon. Nemůžu usnout, protože mám strach, že když to nebudu hlídat, že no. To lehne. A to potom, čím častěji lítáte, tak jako fakt dokážete takový ty různý odchylky a ten zvuk není jako takovej, co... No to mám co já, no. To já to mám tak. Říkám, a proto ale, je lepší spát. Vpravo to nějak rezonuje divně. A proč to tady kapat? Nejde přijde, začne něco kapat. Jako no to jsem taky nezažil naštěstí. Já jsem zažil, že zvonil telefon. To jsem myslel, že mě zahubí. Jo. Jako zvonilo letadlo a šla tam letuška. To bylo v Americe, udělala, že všechno je OK, takový neupřímný úsměv. A to, za chvíli to zvonilo znova nějaký zvonek. Už šel nějaký z posádky, zase se křečovitě usmíval. A když se vrátil a zazvonilo to po třetí, tak už šel kapitán, to už jsem viděl v mlze toho kapitána. A vrátil se a když to zazvonilo po čtvrtý, tak nám řekl, že to bude zvonit pořád, ale že letadlo je úplně v pořádku.
Já jsem chtěl říct, není proto, že vám zvoní letadlo, kreteň. Ale to ještě nepadaly jako ty letušky na kole, to se mi taky stalo. Jako byla taková turbulence, že letuška u plný panice padla na kolena, začala řvát. Začala řvát? Ježiš, a to by mě pomohlo, abych začal utěšovat. Kdyby se to trošku jako rozptýlil. Že by se to otočilo. Ne, to, ne. To bylo jako, to potom taky si říkáte, ježiš. Ale já se ptám, protože vy jste toho musela nalítat strašné množství, že? Hmm. No, občas mě mrzí, že jsem si toho nezapisovala, tak já jsem nikdy nepočítala s tím, že to budu dělat tak dlouho, jak to dělám. Já jsem fakt do toho musela nalítat. Já jsem jako do toho vstupovala s tím, že mě po týdnu pošlou domů, že udělali chybu, že se spletli. Takže nikdy jsem jako by tady s tím nepočítala. To mě trošku mrzí, že jsem si nevedla takovou nějakou statistiku, ty letadla, a vy ty máte hotely, takhle ráda statistiku? Já jsem zjistila jsem, že jsem taková jako hodně. Jo. To já vůbec. Odpajpkovat. Ale to já to má a často to mají ženy takový, že si to evidují a schovají si starý kalendáře a tak, že jo. Tak organizace se, ale zjistila jsem teda tady v té spolupráci s Noily, že jsem teda jako příšerná, když říkám, musím si vyrobit placku Micromanager of the Year. To jsem osobně netušila jsem, ano, netušila jsem to, jo. To příšerný. A to děláte i doma? Překvapilo mě to. Při té práci mě to překvapilo, tak pak jsem přemýšlela, jestli to dělám i doma, ale asi ano, ale tam zase to nikomu nevadí, že dělám všechno zase, že jo? Jo, to je pravda, oni se na to zvykli a nechají vás, tam, jo? Tam to je jako v pohodě, no. Je to horší potom, když máte nějaký tým a tam jim furt to kecáte, protože víte, že to je líp, že jo? Já vím, ale tak on je to taky projev té vůle dělat to dobře často, že jo? No. Já si to dneska dám, uvidíme, co to zítra hodí. Nevysíláte zítra, kdyby náhodou. Právě zítra budeme točit zás, aha. Ale možná to budu moderovat jako dítě. Daniela Peštová.